Čus. Natačím video. No, proč? Počkej. Čau, jsme ve Slušném. A stavil se sem Vojta Janota, který před velkou dobou, před hrozně dlouhou dobou vyhrál Better Legal Questions, soutěž. A vítězství spočíval v tom, že dostane Jojo za Barely Friends cenu, což je něco přes 1200 korun. Jenomže to už je tak dlouhá doba a my jsme až teprve teď vyrobili nějaký Jojo jenom za nás, tak jsme se rozhodli, že mu to Jojo dáme zadarmo. Což on samozřejmě netuší. Tak se na to pojďme podívat. Tady máš jo. Je zadáčo. Zadáčo? Proč? Tak jsme ti chtěli udělat radost. Víkno. Je tvoje. Hodil bys pak nějaký trik na video? It's the next chapter. Was all my head that just slept at the fact that we crept back to sit back to strike the only dead.